Dobrý den ahoj, ráda bych vás přivítala na moji přednášce Nepiš blbě. Proč byste se měli svoje texty snažit zlepšovat? Protože všichni, kdo kdy píšeme texty, víme, že to zabere hodně času a vezme hodně úsilí a energie. A aby ty texty k něčemu byly, tak je dobrý se na to trošku soustředit a aby si to ten čtenář rád přečetl a i nám to potom dělalo radost. A zároveň slova jsou silné zbraně a když je budeme umět použít, můžeme je použít jako nástroj pro to, aby jsme třeba někoho vzdělali, někoho něco naučili nebo někoho o něčem přesvědčili. Já se jmenuji Hanna Slabinová, pracuji jako copywriterka. Vystudovala jsem původně žurnalistiku. Rozdíl mezi žurnalistikou a copywritingem je dost velký. Žurnalistice nás zajímají články, aby byly dobře ozdrojované, aby byly objektivní a v podstatě jejich hlavním cílem je to, aby měly vysokou informační hodnotu. Zatímco v copywritingu se snažíme toho čtenáře k něčemu přesvědčit. Nemusí to být zrovna to, že ho chceme přesvědčit k nákupu. Může to být například to, že se ho snažíme přesvědčit, aby začal sportovat, aby šel k doktorovi nebo aby se začal vzdělávat. Pro všechny texty můžeme využít ty typy a rady, které vám následně dám. Takže už pojďme na to. A první bod je, píšte a čtěte. Chápu, že tohle zrovna není nějaká zkratka nebo hek, něco, co byste čekali, že bude bez práce. Ale bohužel to tak je, že když se chceme něco naučit a něčemu věnovat, tak to zabere poměrně hodně času. Ideální je, když zvládneme napsat něco každý den, když by to měla být jenom nějaká krátká poznámka do deníku, aby jsme si zachovali ten návyk. A s tím čtením není to úplně tak, že byste museli přečíst deset knih týdně, ale spíše je to o tom všímat si těch textů kolem nás, protože my jsme texty obklopení, ať už je to uh, v reklamě, uh, na novinových, na novinových stáncích, když jdete kolem, tak si můžete přečíst titulky na novinách uh, nebo na sociálních sítích. Jde o to si všímat těch textů a brát v nich inspiraci. A uh, když jdeme k tomu dalšímu bodu, tak teď už se dostaneme k tomu jádru toho textu. V podstatě, co byste si měli rozmyslet před tím, než ten text budete vůbec psát? A to nejdůležitější je, že byste měli vědět, jaký má ten text cíl. Protože pokud vy se snažíte toho čtenáře někam dostat a sami nevíte, kam má dojít, tak on tam přijde těžko. A kvůli tomu my musíme znát ten cíl toho textu. Ten, ty cíle můžou být různé. Ten cíl může být prodávat, e, zabavit někoho e, nebo informovat, vzdělávat, ale měli bychom to vědět už předtím, než se do toho pustíme. A další velmi důležitý bod je píšte, jako když mluvíte, protože v tom je strašně velký rozpor. Když si uvědomíme to, jak mluvíme, když třeba potkáme nějakého kamaráda, tak my se snažíme toho člověka nějakým způsobem zabavit, říct mu ně, něco fakt zajímavého, co jsme se zrovna dozvěděli. Snažíme, bavíme se s tím konkrétním člověkem, známe ty jeho koníčky, víme, co ho baví, takže se mu snažíme snažíme se v tom rozhovoru o to, aby ten člověk měl v nás dobrou společnost. Stejně tak, když ten náš kamarád má nějaké problémy, tak se ho, mu snažíme naslouchat a poradit, pokud nás něco napadne. Zatímco, když píšeme text, tak my se nějak přepneme do nějakého sobeckého módu, kdy najednou jsme strašně obecní, nudní, nezáživní, píšeme jenom pro sebe anebo naopak pro všechny. Proč tohle vzniká? Tam je ten problém, že strašně moc lidí, když píše texty, tak si myslí, že je musí napsat nějak pro všechny. Jenomže ten váš text si nikdy všichni nepřečtou. A pokud ho budete psát pro všechny, tak je možné, že nebude bavit ani ty, kterým je určen. Proč to tak je? Protože lidi mají různé zájmy, baví různé věci a nikdy to vaše publikum, ti vaši čtenáři, ať už píšete o čemkoliv, tak to nejsou všichni lidé. Vy si musíte určit, kdo je v marketingu, takzvaná vaše cílová skupina. Když bychom řekli česky normálně, co to ta cílová skupina je, tak je to nějaké publikum anebo ti vaši čtenáři. Jsou to lidi, kteří, který zajímá to téma, o kterým píšete. A čím víc je budete znát, tím líp se vám bude dařit jim přijít na chuť a vědět, o čem oni chcou zároveň číst. A aby jsme to dotáhli ještě dál, tak v rámci té vaší cílové skupiny si můžete vytvořit něco jako persony, což jsou konkrétní lidé a potom psát pro tyhle konkrétní lidi. Jak něco takového můžete udělat? Já vám dám příklad toho, kdybych měla svůj Instagramový účet o vaření. A teď mi tam chodí v rámci té, ty lidi, který baví vaření, už jsem nějakým způsobem někde zvládla odchytit. No ale chodí mi tam třeba dvě velké skupiny lidí. A jedna ta skupina jsou lidi, kteří umí vařit už výborně, hledají jenom inspiraci pro nějaké recepty, zajímá je nějaká azijská kuchyně a podobně. A jejich cílem je uvařit nějaký super recept a klidně to potom pozdílet na svých sociálních sítích zase z jejich e, přáteli. No a pak druhá skupina jsou lidi, kteří třeba vařit ještě skoro vůbec neumí. Po, e, zrovna se odstěhovali od rodičů a umí uvařit třeba jenom párky. No ale to je zas tak nebaví a chtěli by se naučit aspoň nějaký základní postupy. A teď, jako já, já ten autor, toho účtu, když tam budu dávat pořád jenom ty komplikované recepty, no tak to nebude bavit ty lidi, kteří skoro neumí vařit, protože pro ně to bude moc komplikovaný. A zase na druhou stranu, když tam budu dávat to, jak vařit těstoviny, tak zase budu ztrácet ty lidi z té první skupiny. No, takže co teď? Musím to nějakým způsobem nakombinovat, abych aby obě dvě tady tyhle skupinky byly spokojený. A jak vidíte, tak určitě to nemůže být jeden příspěvek pro obě tyhle naše pseudopersony. A my na základě toho si vždycky můžeme definovat nějakou tu skupinu a vytvořit si jejího charakteristického představitele. A to je přesně ta persona. A to je ten konkrétní člověk, pro který ho vypíšete. A klidně se na to podívejte do nějaké marketingové literatury a tak dále, tam je to potom víc rozpracovaný, že vlastně čím podrobněji vy tu vaši personu znáte, toho vašeho člověka, toho vašeho čtenáře, tak tím líp se vám pro něj bude psát. No a můžete to dotáhnout tak daleko, že si i někde stáhnete nějakou fotku, jak by ten člověk měl zhruba vypadat a, podle, a tu si dáte prostě na monitor nebo vedle sebe, když píšete, nebo nějaký lidi si tam klidně dávají plíšák, ale prostě nepíšte pro všechny, píšte pro konkrétní osobu a určitě se vám to vrátí a ty články budou daleko zajímavější, protože to vlastně ten můj první bod bylo, že i ten psaný text by měl být nějakým způsobem dialog s tím člověkem. Že by to neměl být náš monolog, jenom to, co zajímá nás, a valit to tam, ale jde o to, aby ten člověk, který to čte, měl pocit, že je v podstatě v rozhovoru s námi. I když nás zrovna nevidí. A, a tohle budete moc vychytat zase po nějaké době toho tréninku. Protože. A, Čím víc vy budete tu vaši skupinu znát, ty vaše čtenáře, tak už jim opravdu nahlednete pod kůži a budete vědět přesně, co je baví. Otestujete to i různě na webu a tak dále a uvidíte i ty výsledky toho. Takže tady tímhle se řídit je skvělá věc. A je ještě taková mikrorada na závěr vždycky si ty texty po sobě přečtěte nahlas, co píšete. Protože když se někde zadrhneme nebo nám něco přijde takový těžkopádný a divný, tak je dost pravděpodobný, že stejně na tom budete náš čtenář. Další bod, který je s tímhle spojený, je mluvte řečí svého kmene. Samozřejmě tady to platí, proto píšte řečí svého kmene, ale jde o to, že vy musíte používat termíny, slova, kterým ta vaše skupina, to vaše publikum nebo čtenáři lehko porozumí. A když si to vezmeme na příkladu toho, že my nemluvíme s každým stejně, že jinak budete mluvit s rodinou doma, jinak mluvíte s kamarády, jinak mluvíte ve škole, v práci, že ve všech těch prostředích se chováme trošku jinak a když komunikujeme s různými lidmi, tak používáme různá slova, jinak se vyjadřujeme. No a v tom textu nějakým způsobem často nám to zase splývá, že my se snažíme zase oslovit všechny. No ale představte si, že jste, že máte obchod pro fanoušky heavy metalu a nebo že pracujete v bance, tak si představte že ty klienty budete oslovovat úplně jiným stylem. A když by se to prohodilo, tak zrovna v tomhle případě to asi moc fungovat nebude. Takže zase zpátky soustřeďte se na to, jak ta vaše skupina mluví, co jí zajímá, o čem se baví, čím se baví. A zase do těch textů to přinese určitě víc šťávy. Další bod je, že se rozhoduje už na začátku toho textu. Že je to sice skvělý, když vy někde na konci budete mít tu vaši nejlepší myšlenku nebo v prostředku nebo na 20. řádku. Ale všichni víme, že naše pozornost a hlavně v digitálním světě, online světě, je hodně nízká a pokud nás ta věc nezaujme okamžitě, tak se propadne v rámci těch zdí a účtů a všeho a ten váš skvělý text už si nikdo nepřečte. Takže rozhoduje titulek anebo první věta, třeba na Instagramu, tam se vejde zhruba jedna věta a to je, to, to je ten moment, kdy my se rozhodujeme, jestli klikneme nebo neklikneme překvapivě dobří jsou v tom v bulváru. Všichni si asi pamatujete ty titulky z různých periodik, kde je třeba eh, nikdy, tohle jste ještě nikdy neviděli, šok, jak na deset typů a podobně. A my si můžeme říct, jako přece nebudeme jako bulvár, ale oni nedělají nic jiného, než to, že pracují s lidskou psychikou, psychologií. A my se tím můžeme inspirovat, protože my opravdu potřebujeme získat tu pozornost toho člověka. Nemusíte to dotáhnout tak daleko, jak oni, ale rozhodně ta nejzajímavější informace by měla být na začátku. A když už máme tady ten clickbaitový titulek, tak potom musíme pokračovat v tom, že my splníme ten slib, co jsme dali. Protože často jste asi klikli na nějaký článek, který má sice bombastický, šokující titulek, a pak ten obsah je strašně nudný a vůbec ne, nesouzní s tím titulkem. No a to nás většinou zklame. Takže, abyste nedělali to stejný, tak tady je pár tipů pro to, jak ty texty psát dobře. Protože nám nejde jenom o to, aby ten člověk ten text, Začal číst, ale nám jde o to, aby ho četl a aby ho dočetl a nejlíp pochopil a odnesl si z něj nějakou informaci. Ale základ je, aby prošel tím textem. No a potom tam musíme. V podstatě tenhle bod je trošku složitější a vás spíš navedu na to, co si k tomu můžete vyhledat a tak podobně, protože to je vlastně o celé té struktuře toho textu. Takže to tady asi úplně za pět minut nestihneme. Ale dám vám pár kratoučkých rad a pak se na to můžete třeba někde podívat na internetu a tak dále. Tak za mě první rada je, pište stručně, jasně a běžte k věci. To se nám většinou podaří, když ty texty revidujeme. Protože když poprvé ten text napíšeme, tak ten text je rozvláčněný, máme tam nějaká ty plevelná zbytečná slova, a když si to po sobě přečteme, tak je prostě vyškrtáme. Takže rada je škrtat, škrtat, škrtat a uvidíte, že to vaše texty taky určitě zlepší. No a další takový návod je v podstatě vyprávějte tím textem nějaký příběh. Není o to, aby to byla pohádka, ale tu strukturu toho příběhu. A že vlastně je tam nějaký úvod, uh, uvedení do té situace, pak ten hlavní text, kdy je vlastně ten, to vyprávění celého toho příběhu a pak závěr něk, něco překvapivého nakonec, na co se ten čtenář těší. Uh, tohle se jmenuje storytelling a v překladu je to v podstatě vyprávění příběhu a v Česku se s tím zabývá perfektně René Nekuda, který dělá kurzy kreativního psaní a můžete se podívat na jeho web, on tam má i hodně věcí zadarmo, takže se tím můžete inspirovat. A právě to kreativní psaní zase není jenom pro spisovatele, jo? ale že můžeme to použít pro ty naše články, i když píšeme o čemkoliv. Že i když je to hodně technický článek a tak dále, tak prostě my toho čtenáře stejně musíme zaujmout. A vy si můžete říct, no jo, ale proč jsou lidi tak povrchní, jo? ale řekněte si, jestli vy sami čtete články, které vám nepřijdou zajímavé, pravděpodobně ne tak často. Takže je zase na nás, aby my jsme toho člověka nějakým způsobem zaujali. Ten text musí mít nějakou logickou strukturu. E, jde o to, aby jste ho nějakým způsobem rozčlenili, aby to nebyl ten strašně dlouhý text. Když se podíváte na takový velký odstavec textu, tak to už nás budí ten odpor. Když tam dáte e, když tomu textu dáte nějakou strukturu, ty mezititulky, nadpis a dodržujete, schválně se podívejte na různé úspěšné blogy, články, jak to vypadá, jo? že většinou to není tak, že to slítí na textu. Stejně tak na Instagramu tohle můžete rozbit buď mezerama v textu, různýma emotikonama a tak dále a uvidíte, že potom to dočte víc lidí, než když byste tam dali ten prostý text. A další věc je, že a vy toho čtenáře zase zkuste být stejně jak když vyprávíte ty příběhy normálně, tak zkuste toho člověka zaujmout, překvapit, navnadit na něco a používat tady tyhle věci opět v tom textu. A zase se vracíme zpátky, pište vždycky pro toho konkrétního člověka, o čem jsme se bavili před chviličkou. A ještě je docela dobrý používat emoční slova protože oni jsou slova, které jsou pro nás hodně neutrální a oproti tomu, jsou, tak to jsou takový ty popisný, co se objevují v různých těch vědeckých pracích atd. a tak dále. A oproti tomu jsou slova, které v nás vzbuzují rovnou emoce nebo pocity, jenom když je vyslovíme nebo si je přečteme. Takový může to být třeba smrt, láska, peníze, a tak dále, jo. To, to se taky můžete podívat, co zrovna používá ten bulvár a ti toho hodně využívají, ale uh, uvědomte si, zkuste se na to podívat z toho pohledu, že si to slovo fakt přečtete nebo si ho klidně řeknete nahlas a uvidíte, jestli z toho budete mít nějaký pocit. Takže je lepší používat ty emočnější slova, že, ten, že toho člověka víc vtáhneme do toho našeho textu zase. A teďka už se blížíme ke konci, takže ještě chvilku vydržte. A tady tenhle bod je takový už trošku do biznisu a je to o tom, když skutečně chceme už prodávat nějaký svůj produkt nebo někoho k něčemu přesvědčit. A ten bod se jmenuje Nechci auto, chci svobodu. Proč to tak je? Protože třeba já... Já vím, že jsou nadšenci do aut, který zajímá každý šroubeček a technická vychytávka, ale u mě je to tak, že já by, já chci mít auto, ale nechci se o něj nejlíp moc starat. A ideální: a pro mě to auto není cíl. Já nechci uh, mít prostě auto. Pro mě je cíl to, že když můžu do toho auta kdykoliv sednout a je kamkoliv chci. A to mi dává ten pocit té svobody. Takže tím mojím motivátorem v tomhle případě je svoboda. Další příklad toho je, že vždycky říkáme, že když někdo chce vyvrtat díru do zdi, kdy, tak neprodávejte tu vrtačku, prodávejte tu díru. A když to dotáhnu a ještě dál zase do těch motivátorů, tak je to tak, že. Třeba si tam chce pověsit nějaký rodinný obrázek na tu zeď. Takže je ho tím motivátorem, protože si jde koupit tu vrtačku. Není ta vrtačka samotná, nejsou její technické specifikace, ale je to, že si chce vyvrtat díru do zdi, pověsit si tam rodinný obrázek a tím pádem, tím jeho motivátorem je to ukázat, jako jak pohodovou má tu domácnost, jak dobrá jsou rodina a tak dále. Stejně by to mohlo být i s hotelovým pokojem, že když si přečtete, tak na mnoha těch webech tam je strašně suchý popis, jakože je tam záchod, koupelna a záchod, pokoj má 15 metrů čtverečních. No, ale já tam nejedu kvůli těm 15 metrů čtverečním, jo. Já tam jedu proto, abych si užila tu dovolenou, abych si zrelaxovala, abych si užila ten skvělý čas s těmi mými blízkými a nekupuju si ten 15-metrový pokoj. Já vím, že tohle zabere jo, víc přemýšlení, než ten text jenom vyplivnout. Ale vyplácí se to. A zkuste to hledat v komunikaci různých značek, třeba u těch aut, v reklamách a tak dále, se to objevuje fakt hodně často. No a teď hodně praktický bod, kde je moje můza. Protože my si často myslíme, já jsem si to taky myslela, občas si to myslím i teď, že když nepřijde nějaká skvělá myšlenka, skvělý moment, perfektní podmínky, tak nemůžu psát. No jo, jenže třeba mám nějakou akci už za týden a ještě jsem neposlala pozvánku a můžu za nikde. No, tak co teď, co se teď dá dělat? Takže stejně musím něco napsat a zvlášť ty lidi, co se tím živí, tak si z toho musí udělat tu rutinu. A to je tam moje rada pro vás, že když se nastavíte na to, že prostě píšete, tak prostě v tenhle moment píšu. Takže sednu si ke stolu, otevřu si notebook, anebo klidně můžete psát perem, to není problém. Ale a řeknete si, dáte si nějaký minimalistický cíl, že třeba napíšu dneska, teď napíšu 10 vět a pak můžu jít pryč. No ale uvidíte, že až napíšete, napíšete těch 10 vět, tak potom napíšete 20 vět, 50 vět a už píšu. Takže to je moje rada, prostě si k tomu sednout a dělat to. Samozřejmě, že vy si můžete najít nějaké hodiny, kdy se vám nejlíp pracuje, jste nejproduktivnější, někdo to má brzo ráno, někdo to má v noci, ale zas je dobrý to trénovat i v tom mezičase, kdy pro nás zrovna ten ideální čas není. A poslední bod je, že je skvělé dodržovat ty pravidla i o tom, co jsem teď mluvila, a všechny pravidla, které si různě obsaní a o copywritingu a marketingu přečtete. Ale stejně nakonec musíte udělat to, že vy si musíte najít ten svůj vlastní styl, protože stejně jako pro spisovatele, tak i pro copywritery a všechny, co s nějakým způsobem zabývají textem, tak nakonec ten jejich styl je nějakým způsobem to, co je odlišuje a jsou rozpoznatelní. Takže klidně běžte do toho, že když píšou na Instagramu, všichni píšou prostě jenom hashtagy nebo nějaký krátký popisky, klidně píšte dlouhý texty, otestujte to zase na tom vašem publiku, třeba vám to bude fungovat, protože jsou takový účty, kde to funguje úplně skvěle. A pak další věc je že třeba, že máte překážku s tím, že se bojíte publikovat ty své texty. Tak zkuste zase jít formou nějakých postupných kroků, že třeba to ukážete svým kamarádům nebo svoji rodině, No a potom postupně nemusíte to rovnou posílat do nějakého celostátního deníku, jo, když se toho bojíte, ale zjistíte, že vlastně nic hrozného se nestalo, takže můžete postupovat dál. A takže ničeho se nebojte, přeju vám hodně štěstí, ponořte se do toho, jestli vás texty baví, tak sice je kolem toho hodně práce, hodně studia, ale určitě se vám to vrátí a přinese vám to i radost. A, a nakonec bych ještě chtěla uh, poděkovat organizátorům Barcampu, že dělají takovou skvělou akci a že se můžeme pos, uh, um, potkat aspoň takhle v online světě. A když byste chtěli být copywriteri nebo se zabývat nějakým způsobem textem a máte k tomuhle nějaké otázky, nebo byste chtěli třeba navést na nějaký zdroje, který jsme teďka nestihli probrat, tak se na mě obraťte, můžete mi napsat e-mail nebo na Facebooku, jestli to ještě používáte, nebo na LinkedInu. A nebojte se mě na cokoliv zeptat a pokud budu vědět, tak vám moc ráda poradím. Tak děkuji vám.